Já doslova na téhle střeše, já doslova na téhle tý střeše mám lepší loot než za moje poslední dvě hry. Dáš si za mě píču, káma. Kama, proč když ten tapek má white, tak mu dosádám jeden hit? A když má 100 na 100, tak mu dám triple ding. Honská je random jako kako. Na, a budeš takhle hrát, že ne? Já nevím, jak funguje to střílení do kamionu, jakoby takhle z boku. Jakoby jak ho mám hitnout? Okay, to byl zajímavý fight. Nestřílel náhodou po mojí pojebaný superhrdince? Ty píčo, ale jako díky, bracho. Dobrý. Poplá ziplina za dvěčka. Ty kundičko. Ty píčo, on sem fakt někdo jde. Ah! Ty píčo, tak ty si cringe. No tak to je extrém. Píčo, pojebaný stromy, kámo, v téhle hře. Jsou tak otravní sračky. Tady je. Já nevím. Čili jako myslíte, že si prostě řekl, že já to mrdám, chcípnu, tak ho aspoň nahituju, anebo jako nebo to jako udělal omylem, že mě chtěl dát hit a hitnul omylem i sebe. Popnu kindervajíčko a let's go boys. Ty píče, jak to bude profík. Dřevěná bejska, holy fuck. Ty magore. O, oh, to proletělo, no way. OK, dude. Hej, v klidu, já nevím, co máš. Za brokovnici, op. Prosím? Jak jsem právě málem prohrál tenhle nejvíc free fight v životě zase. Ty piče, ty tapeci sotva staví, ale dávají totální perny, ty vole, ze všeho. Mám aim ještě, přeneš to rozehranej, kurva. Dobrý, prosím, můžeš umřít, kámo. Holy fuck, díky. Let's go. Se healuje, nebo co dělá? Fuck out, pussy bitch. Oh, ty pičo. Ne na první, oh my god, na první. Chtěl jsem uskočit do držky, ale musím opatrně, nemám hápka. Takže ten typek měl být dead, jenomže on byl vždycky v tom boxu na takový straně, kde jsem prostě nemohl trefit do píči. Nebo jak bych to popsal. Nic nevidím, ale dal jsem mu za 120, ok, dude. Pozdě in! Kámo, co to je za fight do píči, ty už máš být dávno mrtvej, kurva. To je týpek zas nesmrtelný, ty kokot. Ježiš. Ten týpek má být dávno dead, už dávno, ty kokot. Ale jakože tak třikrát. Já dostávám vyhodně na celý holoby.
a dělej něco. Fucking bullet chatter, right? Jak za to sebe pak to někdo? Dobrý, za mnou nikdo není, ne? Měl, brácho? Co mi dal tu primal sračkou, ty kata? Nem, proč třeba nikdo nespraje, když píkuje jako? Tohle v píči. Tak píči. Do mě? Kamo, stop, kurva! Je tady víc hráčů v tom lobby, než jenom já, kurva. Já vím, že mě milujete, jo, ale... A zase mě prostě, kámo. Píči, slabý hovna, kámo. Ty píčo, zaznamně ty moje celý lobby a co jim všichni jdete... No píči, GG.